Já nemám vůbec, ale... Sex. Sex. Penis. Penis. Skvěle. Nice. Počkej, to jsi neřekla skvěle. To jsem měla říct skvěle. To nebylo skvěle. Sex bomb, sex bomb. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Můžete se mnou někdo vyzkoušet, jako mám díle. Zalejt kytky. Řekni prsten. Přes hrva. Prsten. Ty vole, máš, wow, máš tak pět vteřin, jo? Nebo jak? Máš ještě víc než normálně, jo? Řekni krokodýl. Ne, to jsem měla krokodýl. Ale jak může prostě tak daleko cestovat ten zvuk 4 sekundy, jo? Teda tak blízko. Tak, co? To si řekl správně ze začátku. Ze Slovenska je to blíže, jo? Kdy traktor. Traktor. Oho! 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 Dobrý, no. Počkej! Ze Slovenska to blíže, no. Řekni pštros. Pštros. A to ty dejme. Povedz klavesnica. Klavesnice. Oho! Tak to je dobrý, no, takže ty tady prostě... Oho! Slabý a pol, no. Takže ušetříme dvě vteřiny, když Dave bude po někom opakovat. Mm-hmm. Jo, tak to bude dobrá konfiesta. O, oh, děkuju. Pořádku, dobrý, je to v pohodě. Nic není za co, není za co, není za co, v pohodě. Děkuju za kávičku, Snoubenko. Ona to dokázala. Katě to dokázala. Kdy si to stalo? A desátý. 10.4. Ale akorát ta fotka je to, jo, já jsem zrovna dosekal trávník, jo, takže trošku, vole, moje, neřešte moje nechty a moje, vole, moje ruce, jo. Kosou, jasně, kosou. Je to labovej alexandrit, který mění barvu podle osvětlení. To je gaming RGB prsten, přesně tak. Jak jsi měřil prst? Prosím tě, víš, jak jsi měřil prst? Poslední 4 roky slyším jenom. 55, kdyby si potřeboval vědět. 4 roky to jsem to slyšel, 4 roky v kuse jsem to poslouchal. Mám velikost prstu 55, kdyby náhodou jsem skončila třeba v nemocnici nebo něco, tak 55, 55, jo? A pak nenápadně, poslední 2 roky vedle mého stolku leželi různý kolečka, nějaký starý prsteny. To bylo velice jednoduché. Moje švagrova si to Ova nechala dát pryč, takže už to není tvoje švagrova, ale švagra. Chápeš, ne? Jakože švagra... Nejde, ale jste je... Kolka mi dal, vole? No finer group in the stars to be unraveling this mystery. To vypadá na 65, by the way, jo? To se asi běží 60. Studio Zero? Aha. Košená tu... Ne. Jezdí vole tady na nějakým skateu po vesmírné lodi. Hej, mě opravdu fascinuje, jakože jakákoliv trailerová tvorba patří do grafického odpadu z Japonska. Jako bez urážky, jo. Ale kámo, jak oni tam prostě naserou prostě ty titulky s tím nejodpornějším stínem, ty vole, jo. To je totálně, jak by prostě, já si tady zamrdáváme s nějakým grafickým cítěním prostě, že tady prostě mrdnou sem logo, tady prostě titulky, hodí tam stín, vole, 18, vole, prostě jako, nerozumím, jo. Tohle vyjde tenhle rok 100%. A skvělý odhad, Strajku, že to vyjde tenhle rok, výborný odhad. Tenhle rok to vyjde 100%, dobrý odhad. Jo, aha, já jsem dement, já jsem idiot. To se stává. Stejně často nastávalo na streamu. Já myslím, že to je rok 2024. Omlouvám se. Ty vole lidi, já jsem dlouho nestreamoval, já už nevím, jak se streamuje, rozumíte, jo? Já už... Invest in the skills that suit your playstyle. I'm very much a stealth player. That's quite big. Zdravím tě, nerde, doufám, že už máš plnou skříň triček s Mazihomrchem.
Pokud ne, tak svou šanci si už propásnul, ty slabko. Ale nevěž hlavu a raději se podív na svůj stůl, jak moc je tvá podložka zasyflená od jídla, co stále žereš, jsem si jistý, že by se ti hodila nová, větší a stylovější. Tak běž na www.realgreg.cz/mazarini. A favorite part about being stealthy is slowly creeping through vents like you're in a movie. Ještě, že ty venty jsou tak široký. And then jumping out and springing on people. Vidíš asasina skin? Co tady dělá Petr Novotný? Tady ne Petr Novotný, jak Petr Rychlý, vole. Petr Rychlý. To je Petr Rychlý, ty vole. Petr Rychlý, že do Ubisoftu. Pej doktor Mázl. Pane Mázle. Pane Mázle. Ale bylo by to dobré, kdyby někdo udělal letající model toho. Podívej se, jak je hezky nacvičený. Kde, kdo? Ten pan. Já tam viděl, že si povídal sám za sebou, jenom. Welcome Julian from Ubisoft Massive. To give you a first look at Star Wars Outlook and Outlook gameplay. So thank you. Jaký Outlook? Outlook, vole. Star Wars Outlook. Oni neví, jak se jmenuje jeho vlastní hra, ty vole. Kdyby ten trailer dělal Ubisoft, tak asi by tam použil vole něco takového, podle mě vole. To je Ubisoft Edition. Jaký Ubisoft trailer?